Rodiče posílají děti do školy většinou se šlechetným záměrem, aby jim vzdělání pomohlo v jejich budoucích životech. A čím to tedy potom je, že na rozdíl od mnoha dospělých, kteří notnou dávku tvořivosti nutně potřebují někdy k holému psychickému přežití, děti jsou tvořivé přirozeně, často tak tvořivé, že to jejich rodiče přivádí šílenství. Zkráceně by se dalo říci, že jsme je ještě tvořivostí nedokázali odnaučit. K tomuto odnaučování jsme dokonce vybudovali poměrně složité výchovné a vzdělávací systémy. Jsou založeny na poněkud iracionální myšlence, že někdo, učitel, maminka, nejsilnější v partě, ředitel, zná pro každou situaci tu jedinou správnou odpověď a na nás ostatních není vymýšlet a tvořit nové, ale pouze hledat, kam se nám ten starý poklad lidského vědění sakra zase ukryl. Chodí mě žerou. Jednak tě budou žrát a jednak tě tam chuněj. Seš tam, pojď.